Tady je 20 věcí, které mě dokážou extrémně naštvat. Jakože extrémně. Doslova mám tady napsaný 20 věcí, co mě sere. Číslo 1. Neexistuje jiná doba. My jsme to tak dělali, tak to tak budeš dělat taky. Já bych to jinýma slovama nazval tak, že oni se měli špatně, tak proč ty by ses musel mít líp? Nechci to samozřejmě vůbec znehodnocovat, je spoustu věcí, kdy prostě se nic jako nezmění. Ať je to 10, 50, 500 nebo 1000 let, pořád třeba dýcháme vzduch. Ahoj, já jsem Tom, tohle je další video, rychlej úvod, rychlej odběr, budu moc rád, díky moc. A můžeš se těšit na další videa, pojďme pokračovat. Víte moc dobře, o co mi jde. Ty mobily to jsou zlo, to je, já bych to zničil. My jsme je neměli a taky jsme žili. To my jsme našim rodičům vykali, to za nás ty děcka tolik nezlobili. To za nás jsme se chovali slušně k učitelům. Když já jsem nepotřebovala mobil do školy, ty ho nepotřebuješ taky. Prostě úplně nesmyslný jako oponující odpovědi, tím, že oni to neměli, tak my to taky nepotřebujeme.